Nam. Dobře, místo toho, abych to srovnal, tak jsem se vytáhl. Aspoň je tak, jo. Ne. Ale dobrý, ale myslím si, že takhle to máš docela šanci vytáhnout. Ty krávo, ty pičo. Si hra na po... Co tam děláš zase, ty vole? Odpočívám, počkej. Jsem třeba napojit na tebe, ale mně to nejde. Já mám zase kolo v háji. Čus? Neptej se. Kámo, kde jste? My jsme v druhé mapě. Ostrov Drummond, kámo, a musíš sem přijet, protože tohle až uvidíš. Počkej se. Hej, kámo. Jo, sice mu Johnny odkrádloval dvě pneumatiky hned jak moh, ale... Jo, tady nemám, počkej, Ostrov Drummond, Pacific P16. Jo, já tady jsem. Johnny, ty máš asi, ty používáš na VR? Já mám ještě ve Smithfieldský hrázi tři auta venku, kámo, tak vydrž. To nevadí, Pacifica ven, Pacifica, protože ten je tady u nás s náma, že se můžeš rovnou přijet. Johnny, pusť se s tím na VR-kem. Já se na tebe nemůžu připojit. Já kloužu do té vody, ty vole. No, mě se zadrh motor. Jo, to je tvoje. Počkej, kámo, já teď jsem úplně v tom... Ještě ani nevyslíš, ty vole. Johnny, ne! Kurva, ty vole. Ty odnáší pro? No, já už plavu, vole. Já už jsem tady, už si beru toho Pacifika. Já vydrž! Vydrž! Já mám černou obrazovku, je to kýplo. Počkej, já se slečnu. Ty krávo, já už plavu, hej, ne, bráša tam odpočívá, hele, on opaluje břicho auta, vole. Ty krávo, hej. Musím vyslít, ty vole, to byla porada, kámo. Co jsi dozvěděl, pičo? Nic, kámo, otevřel jsem si samozřejmě hubu. Ó, co to je za krasavice, ty vole. Otevřel jsem si hubu, kdo roznáší po mě keci a samozřejmě pokladní koukali a drželi hubu, že nikdo nic neřekl. Že já musím jet... Já pohled. Plavu. Ty ještě že mám ten šnorchl, ty pohle. Co to je za... ještě že mám ten šnorchl. To je čurák, vole. Ale já se přitáhnu a prostě odnese jinam, ne, víš co. Počkej, já se přitáhnu a zase mě to podnese. Hej, kámo. Co to je za auto, ten Pacifik, ty píčo? Ten Pacifik je dobrý, no. Kde seš, vole? Já už jedu s tím Pacifikem. Já slyším bitevní loď, to není Pacifik, vole. To je, vole, Battleship, kámo. Počkej, kde ležíte? Koukni to je asi bitevní loď, ty Battleshipe, ty vole. Ještě jsem má ten šnorchl. Doprava. Ježi, už jsem moc daleko, počkej, já si zase přitáhnu. Tohle to bude rybaření s tebou, kámo. Mám příliš hluboká voda. Johnny. Už tě slyším. Doprava, kam jdeš, tu piči? Doprava, ty jdeme, přejost to. Jo, už vás vidím. Ty krávo, já se vždycky přitáhnu. To je čurákovina, tahle hra, ty vole. Johnny. Drží na laně, ne, aby se neztratil. Já ti potom opravím, až budeš tady. Já potřebuji opravit pneumatiku. Já mám kol dost. Mára, ne. Mára, dobrý, ne. Dobrý, kluci. Dobrý, já tě vidím, jedu. Mára, já tě vidím. Já už jedu. Já už jsem přitáhl, já už jsem daleko, dělej, mára, dělej. Jedu, bro! Mára, pomoz! Počkej, já vytáhnu... A kde je Johnny? Vemo tě, vole! Jak mě drží ten Valdík, vole!
Počkej, ty jsi napíchnutý na tom válníku? Ať jde no, teď. Ať jde to, já, vole. Brácha ti, hele, brácha ti neuteče, já ti neuteču, to je pravda. Jeď, ty vole, tahej. Já nemůžu, já jsem ve vzduchu. Počkej, ty jsi ležíš na tom kamenu? Ne, to ležím já na tom kamenu, vole. Počkej, kámo, tak tě nevytáhnu. Já jsem zapad, ty vole. Já si děláš prde. Já jsem to bestý zapad. No počkej, zničenej, počkej, opravuj. Božku si, ty seš užitečnej, ty vole, až to bolí. Drž hubu. Už jsem tě opravil. Johnny. Drž hubu, kámo, a dělej. Kam jedeš na dovolenou? Jak se potápíš? Jak hoří, kámo? Já tě nevytáhnu, bože. Johnny. Ty vole, ten šnorchl je na hladinu, dělej. Počkej. Proč ho netaháš za ten valník? Počkej, já si najedu teda takhle, vydrž. A mě se nepouštěj. Já tě vytáhnu za ten válník, jo. Jo, v pohodě, kámo, já se tady popaluju. No hele, můžete mi prosím aspoň vysvětlit, cože se stalo, že jste skončili takhle. Hele, abych ti to řekl, tak brácha měl problém. Tak jsem přijel. Snažili jsme se to vyřešit, tak jsem se první převrátil, jo, pak mě narovnal. Kámo, no, můj problém pak byl, že já jsem předtím táhnul ten první, tenhle ten valník. Jenomže, Johnny se tam, kde stojíš ty, tak v tom kopečku jsem převrátil, ne, a já jsem se nemohl pořádně nadjet. Takže jsem se prostě sekl s valníkem a ten valník mě potom, jakmile jsem se přestal hýbat, no má je stáhnul dolů. A byl kolmo. Prosím, odpích. Já se to neodpích. Jsi to přetrh. Já si nalývám čaj. Dě, já tě asi nevytáhnu. Můžeš muset, vole. Dě, já mám plnej a nic to nedělá. Jako. Já měl ručku, sorry, ale v té vodě je to jedno. Ty si krete! V té vodě je to jedno! Budeš mě muset... Počkej. Já proč to nejdu a já tahám lampu. Seš kávo. Tak to nic, ty vole. Ale já si jdu ohřát jídlo. Já tě hned utrhnu, kámo. Já tahám sebe, ty vole, spíš. Tahej, pojď. Tahám. Tahej, pojď! Počkej, já musím trošku sjet dolů a trošku si nadjet. Já tady mám kámen, mi by to neto. Teď, jdem. Kurva. Pojď! Rozsvít světla, ať vidím. Jo, ty jsi tebe govnu, vole. Ty vole, jeď, taková bestie, jeď. Tak, dobrý, počkej, jo, počkej, kámo, dobrý, stůj, já venku, tam nevidím. Ono tě to, no, není venku, když tě to stahuje zpátky dolů, jak je to těžké. Tak on se odpojil ten kokot, vole. No protože se musí srovnat, ne kurva. Věreš to takhle už, nebo ne? To nevím. A co bude se mnou? Počkej, s tebe budem taky rybat. Mám zpátečku. No, a teď mě zahákni za pravý předek auta a zkus mě vyškubnout, zlomíme to úplně. Jo, vidíš. A pomalu, jo, pomalu, pičo, jo, pičo! Klidu! Dobrý, teď si zkus by to, ještě je, dobrý, pouštím. Já ho moc zlomím, ten. Soukni se a jeď rovně, jeď přes ten most, nebo co to tam je za to bahno a já vytáhnu Armuda. Pičo, prej mi čo, a trochu šnorchlu. Proč jsem... Ne, nebudu to řešit. To už vytáhnem, to už zlomíme! Ne, víš co? Kus mě, vole, ser na mě!
Co bude se mnou? Hebry. Kluci, nenechávej tebe tady. Jeď, Johnny, zaber. Já se snažím, kurva. Ty málo, ty zmrde. Tak počkej, tak jinak. Ne, pro tebe nepojedu, Armunde. Počkám, až odjede tam Johnny. Ale on si vezme ty vole Forda a táhá vole za sebou to. Kámo, já jsem to tahal s tou svojí vejtraskou. A jich on to táhnul brácha s tímhletím, ne? Vejtraskou. Aj, se rozný dobu, co ty vole. Já si pro to jídlo. Ty vole, a já přijdu. To. Říkám si, jo, bude to dobrý, vole. Ne, oni jsou tady vysypaný, ty vole, jak... Neptej se, neptej se. To je debil. Jeď doprava, tam máš kameny. Dobrý. Já vím. A jdu chytit teďkom tohle rybáře, ty vole. Já to se podíval. No, ty vole. Ale... Bracha potřebuje opravit, jej. Jde do píči, vole. ty vole, co mi to děláš? Co mi to děláš? Tahám tě ven, ty vole, jeď! Skrač lano. Jeď a skrač lano. Já jsem ani nenastartoval. Já už to tahám. Já jsem dal ručku a zpátečku a tahnul jenom čistě na laně. Kámo, ale věříš tomu, že doma je skoro všechny ty mosty, co jsme ti tady udělali, vole, tak jsme udělali s těma dvěma pičusama. Těma dvěma autama, no, jsme udělali. Dobrý, jsi venku, super. Jo, dík. O, vidíš, vole, nejsi zas tak zbytečný. A toho si cení, vole. Jenom na tady tu vaši záchranu jsem spotřeboval 100 litrů, kámo. Počkej, já mám cisternu. Ale potom...